Ahoj, děti. Strana 14 je zakončena třetím cvičením. Vidím, že jsou tam příklady, takže to zvládnete zcela samostatně, ale já vás na to cvičení trochu připravím. Vememe si interaktivní cvičení a počítejte. 12 děleno třemi. Který rámeček nebo výsledek? 4. Dobře, jedeme dál. 24 děleno třemi. 8. Palec nahoru, je to dobře. 18 děleno třemi. 6. Stíháte, fajn. 0 děleno třemi. 0. No 9 děleno třemi. 3. Tak, to by jako příprava stačilo. Nyní se dejte do počítání, přerušte video, nebojte, řešení si ukážeme a já si vás potom ještě jednou prověřím pracujete samostatně, Výborně, tak řešení zmenšíme, abychom viděli všechny výsledky. A jaké bylo zadání? Vypočítej výsledky příkladů, které si vypočítal rychle a správně vybarvi žlutě. Máte něco zamalované? Že to máte zamalované všechno, tak uvidíme na konci, až si vás prověřím. Tak, teďka kontrola výsledku. Jedeme po sloupečkách. 10, 7, druhý sloupeček 3, 1, třetí 8, 4, další 5, 6 a poslední sloupeček výsledky 2, 9. Tak, a teďka někdo to třeba zapomněl vybarvit žlutě a šlo mu to, tak se teďka přesvědčíme, jak vám to jde a třeba si to domalujete potom. Tak, tohleto. Na trojku. 15 děleno třemi. Pět. Tři děleno třemi. Jedna. 24 děleno třemi. 8. 9 děleno třemi. 3. 21 děleno třemi. 7. 6 děleno třemi. 2. Dařilo se vám počítat příklad dřív, než se objevil výsledek? Jestli ano, tak jste na tom s dělením číslem 3 velice dobře.